já mám vlastně takový jeden rituál, který opravdu dodržuji od damu, a to je, že na té damu to tak bylo v dalších letech, teď už třeba ne tak úplně, že před premiérou skoro nebyl na nic čas, protože člověk tomu tak jako propatý, právě bylo potřeba spousta věcí jako udělat a vlastně tím žil 24 hodin denně, takže já několik týdnů před premiérou jsem moc neměl čas se jaksi holit a stříhat. Tím samozřejmě nemluvím o jiné hygieně, ta byla v pořádku, ale takže vlastně jsem se vždycky po té poslední generaci jako oholil, ostříhal a to je takový rituál, který mám do dneška. Ta hra je vlastně podle švýcarského dramatika a spisovatele, který nám dává nahlédnout do života lidí, kteří něco znamenali, byli v poměrně dobrých a lukrativních funkcích a padli na dno. A nakonec to tedy všichni přežijí, ten pád na to dno. Ta hra je, na jednu stranu je jakoby o nezaměstnanosti, tím si myslím, že to prostředí těch vrcholných manažerů je vlastně jenom takovým prostředím, aby se nám tomu problému mohlo lehčeji smát, to znamená, aby jsme byli v tom žánru, že se lépe směje těm, kdo sami předtím vyhazovali a teď jsou najednou vyhozeni, než ubožákům, kteří do ještě větší nouze přišli. To by bylo spíš na nějaké sociální drama. Takže to je jedna věc a vlastně ten fenomén toho otřesu, té vlastně životního otřesu, který myslím, že je srovnatelný a načítal jsem o tom různé knihy, který je srovnatelný prostě se ztrátou blízkého člověka nebo rozchodem, rozvodem, jo, tak ten otřes vlastně zkoumání tohoto momentu je jedním z tématem, z jiných z témat té hry. No a teď samozřejmě na té hře je zábavné to, že vlastně tito lidé v této situaci se dostávají do takzvané outplacementové firmy, outplacementové kanceláře, která má za úkol jednak jim pomoct, aby se s tím srovnali, to znamená, aby o tom jako mluvili, což není jednoduchý. A pak má pomoct jim jaksi asistovat při hledání dalšího místa, ale zároveň má trošku jako vytrénovat a vycvičit k tomu, aby se s tím problémem, teda, nebo s tou ztrátou sebevědomí a se všemi těmi věcmi nějak naučili žít a aby zase získali nějaké jako dovednosti a schopnosti, aby dál mohli dobře fungovat jako šéfové, takže aby dobře uměli zase podávat ruku, aby uměli dobře chodit manažersky a tak. No. A takže je to vlastně, známe i všemožné team buildingové aktivity, kterých se to taky trošku jako dotýká a to vlastně, že to připomíná až trošku dětské hry a i ty metody tohoto outplacementu jsou takové jaksi neortodoxní, takže je to trošku bizarní, že tito lidé takto zhroucení většinou staršího věku jsou trošku drezírováni až v podstatě k těmto dětským hrám. No. Částečně se odpověděl už panu Kratochvílovi, který vám píše a ptá se, jestli jste režisér kruťas anebo empatický pohodář. Tak já se snažím, vždycky já když přijdu na tu zkoušku a teď tam vidím třeba herce, kteří ještě, i to se někdy stane, že třeba nejsou úplně jako probuzení nebo nabuzení nebo tak, no tak se snažím je nějak nabudit a začnu chrlit energii svoji veselou, což oni mnozí nesnášejí, mnozí mi říkají, že okamžitě jsou ještě vypuštěnější než předtím, no takže se snažím jako tu energii nějak na začátku takhle rozproudit, no a když mě herci jako trošku zlobí, tak já dodržuji při zkouškách pitný režim a mám tam vždycky nějakou velkou petlahev s vodou, tak když mě rozlobí, tak ta petlahev prostě letí na jeviště. I se mi teda stal takový trapas, že jsem jako, že ten člověk, na který to mělo letět, tak na který to mělo dopadnout, tak uhnul a za ním stála nějaká kolegyně, myslím, to byla zrovna dáma a že to teda schytala ona, no tak to jsem se pak teda trošku styděl a omlouval a to mi bylo líto, no. Ale kdyby diváci chtěli zažít jaksi let petlahve v přímém přenosu, tak mohou přijít na představení Bedřich Smetana The Greatest Hits, kde máme postavu režiséra, který tam režíruje takové jako představení a v průběhu toho představení ta petlahve tam letí. Koho to napadlo to tam dát do toho představení? No, napadlo to mé škodolibé kolegy, kteří si začali projektovat do té postavy režiséra mě, nevím proč. Ten režisér jinak je? No, je to strašný idiot. Je to strašný terorista, idiot.